Jeden. Tak, dozadu, paráda. A z druhé strany. To je ono, to je ono. A dopředu, vazej. Ne. Out. Tak, postavíme ho. Máme kartu. Netrděl ho, nejsou to body. Tak ho jste si začal. A to máš na břiše. Jo, výborně. Kárko, vy jste od té čáry. Máme vej metr, co jsem tam říkal, pane. Hoďte blíž sem. Teda metr od čáry. Běž rád. Teď si vůbec nepomáhal. Sbíral jsi tam zenička. Já jsem tě viděl. Sbíral jsi zenička místo toho, aby si pomáhal. Jedem, jedem. Pojď dál oči. Pak zvedni ruku a tě vidí na věc, že chceš dát. Vemte mu to! Vem míč! Jo, lenka ho netrží. Jo, super to je. Tak! To je zadres. Tak zvedni ruku. No, myslím si, že to faul býval, ale... Podle mě to byl faul tamto teda. Kristofe, pojď za čáru, on tě vidí, neboj se. Ať bude střídat, půjdeš, určitě. Chyť to! Jo, to je ono! A utíkej, Lenko! Lenko, utíkej! No, to bylo dopředu. Dostě ho! To si můžu stát na písku. To je ono! Davide! Davide! Já ani složit, ani utíkat s balonem. Ale jo, jo, Lenko, paráda! Přesně. A ty se teďka nemyslí, budeš rád. Super! Tak, chyťte ho, to je ono! Míšo, Míšo, to je ono! Jo! Moc pěkný, a okolo a jeden! Bereme to a jedeme,
Lenko, utíkej! Paráda! Super, super, tohle je paráda. A jdem, pomožte. Předej, tak, a zrýstali a jdem. Pomož, pomož. Tyjo, paráda to je.